Buď tady hodná, panička za chvíli přijde. Venku si byla, jsi vyvenčená hezky, popání tady máš. A buď tady hodná. No, klidně spinkej a odpočívej. A žádný krávoviny, jo? Známe se. Puberťáku, psí. Aňo. Ahoj Zoe. Ty jsi byla úplně hodná. Pojď sem. Ty jsi byla úplně hodná. Jo. Ahoj. Ty jsi byla hodný štěňátko, jo. Ty jsi vůbec nezlobila. Co? Ty jsi spíkala na posteli. Ty jsi mi švihla bačkoru. Dobrý, hodná jsi byla, jo. Kaž. No, chobotničku máš venku, jo. Oh, no.